Aktuality z kabelové televize dnes upozorní na uzavření kontaktního místa a také můžete soutěžit. Máme pro vás volné lístky do letního kina. Uzavření kontaktního místa kabelové televize na ulici Obránců míru je z provozních důvodů plánováno na počátek následujícího měsíce, konkrétně od 2. do 6. srpna. Pro nahlášení poruch nebo technickou pomoc můžete využít kontakt na www.ktk.cz nebo telefon 556 821 076. A jak jsme slíbili, nyní budeme soutěžit. Do hry tentokrát vkládáme 6 vstupenek na letní kino, které letos bude otevřeno jako minulý rok na louce letního koupaliště. Od 5. do 15. srpna vždy 15 minut před 9. hodinou večer. Letos je připraveno více filmů než v loni. Na co se mohou diváci těšit? Celé letní kino odstartujeme snímkem Prvok, Šampon, Tečka a Karel, který bude za 140 korun, jelikož je to premiérový film. Tak doufáme, že diváky nalákáme z kamenného kina i k nám do letního. A standardní cena bude 80 korun, ale máme zavedené levné soboty, které budou za 60. Je potřeba na letní kino chodit s testem na COVID-19? Budeme se fakt řídit z minuty na minutu a na veškeré informace budeme mít na našich facebookových stránkách a také na stránkách kina. Je nějaká další změna oproti předchozím ročníkům? Předchozí rok bylo 13 snímků, letos bude 14 snímků. Přidáváme jednu noční projekci a to hned první sobotu. Budeme i letos třídit, budou zase kontejnery na tříděný odpad a budou také vratné kerimky, takže aby si diváci opět připravili 50 korun, tak jak už to znají. Doplňuji, že promítání bude zrušeno pouze v případě silného deště a větru. A nyní již soutěžní otázka. Otázka zní, jaké jsou rozměry našeho nafukovacího plátna? Máme pro vás 3 možnosti, 7x15 metrů, dále 8x14 metrů nebo 7x14 metrů. Odpovědi posílejte vetoru vaše jméno, mezera odpověď prostřednictvím formuláře na www.ktkstudio.cz/soutěž. Uzávěrka je ve středu 28. července v 10 hodin dopoledne. O výhercích budeme informovat na webových stránkách kabelové televize a v kopřivnickém magazínu. Poukazy budou připraveny k převzetí v našem televizním studiu.